Martina Radegas 33/2020. Krásná motorečka, budeme se tady pohybovat čistě normálně za provozu, když nás přijedou, nedá se nic dělat. Musí se obětovat pro veteranismus.
Stolec staré auto vyhrává, tady ten krásný pohár není přilepená ta čepička, to jsem chtěl úplně říct. Tak. Že jsme to řekli. Tak, kde máme ten stolec staré auto? Tady je, tak předáme tady, já jsem si říkal. Takže to je za nejúžasnější vozidlo na závodu Radegast. Výborný. Tak, co nám tady zbylo? Překvapení. Jedno je tady a to je úžasná žena, která nám ze vším pomohla a to je Pavlína Malinová, naše asistentka z HVCC Rožnov, která se o vás o všechny postavila. Ať žije Pája! Vy se tam postaví, to já už vládnu sám. Tak, výborně, tak je to. Tento hrneček bych chtěl věnovat teďka tomu člověku, který mi točil toho Forda, s kterým jsem zaseboval, on má tady kameru, Tomáš, do skřínky. Já věřím tomu, že jsme se tady zase sešli s lidmi, kterými se rádi vidíme a i do budoucna rádi uvidíme. Je to příjemné setkání, že raz za rok tato akce a věřím teda, že bude na co vzpomínat, že počasí nám taky vyšlo a zkrátka, já si myslím, že jsme naplnili heslo hypisáku, žili jsme zkrátka dnes, protože víme, že zítra nikdo nepřijde. Takže já vám moc děkuju a nezapomeňte si taky samozřejmě doma zaspívat. Jo, ono to hýbe tělem i duší, jako dříve sice to používali na zahánění zvěře. Dneska bohužel harmonika není, jako tak to budete muset zvládnout každý sám. A těšíme se jako příště na shledanou. Takže a teď můžeme vyhlásit toho absolutního vítěze pro letošní ročník. Takže absolutní vítěz je ze Vsetína, přijel k nám s Tatrou 613 a jmenuje se Libor Pavlovič. Takže Liborovi Pavlovič... Libore! Ať je Libor! Libore, čeká z něco takového. Tak. Nečeká. Tak to si tady odlož. Nečeká, on je skromný. Pája ti ho pohlídá. Tak. To je putovní pohár, jako to je tak. Ta cena největší, jako že ti časy pasovali, jako, víš, jako dvakrát po sobě. Tady? Včetně těch soutěžních. Pozor, je to těžké, Libore, tak, těžké. Tak, jestli můžeš tady, gratuluji ti, do prostředka tady mezi kolegy a uděláme tady společnou nějakou hromadnou fotku.